Úplně jinak se nové výrobky rodí v malé firmě vyrábějící čokoládové pochoutky. Nápady vznikají v hlavě jediného člověka, majitele firmy, nejčastěji vysoko nad zemí, na křídle paraglidu. Mně se daří lítat někdy 6, někdy až 8 hodin, takže tam si člověk opravdu u těch skal si tam tu hlavu vyčistí naprosto dokonale. Vymysleli jsme asi takový adventní kalendář, ranní a odpolední, to znamená dvě řady okýnek, ale nevěděli jsme, jak se dostat dovnitř, jo? Protože vlastně adventní kalendář je o tom, že vy si protlačíte čokoládku přes obal. No a tady vlastně v tomhle tom tvaru to nešlo. Tak jsem přistál a při přistání mě napadlo, že vlastně já tam udělám tyhle díry a prstem vlastně se protlačí ta čokoládka. Všichni výrobci se shodli na tom, že stejně jako obsah je důležitý i obal. A proto do jeho vývoje investují obrovské množství času i peněz.